Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde se dneska podíváme na dílo Milana Kundery Nesnesitelná lehkost bytí. Nechápu, po těch třech letech, co tenhle kanál provozujeme, jak je možné, že to tady ještě nemáme. Tak. A zároveň ještě musím na začátek říct, psali mi studentky střední školy z Milevska, že jejich paní učitelka sleduje tenhle pořad ráda a že by chtěli k narozeninám jako překvapení udělat, že jí věnujeme jeden díl a prý má ráda Kunderu a Nesnesitelnou lehkost bytí, tak tímto zdravíme paní učitelku Haráčkovou do Milevska. Tak. A Nesnesitelná lehkost bytí, poslední česky psaný román Kunderův a asi jeho nejslavnější dílo, alespoň ve světě a u nás nejspíš taky. Je velice populární po celém světě. V Itálii patřilo dlouhá léta k nejprodávanějším neitalským knihám, překladovým knihám. Je velice populární i ve Spojených státech. Když sledujete někoho trošku na úrovni, třeba v Americe, kdo mluví, tak odkazuje ke Kunderovi, aniž by musel vysvětlovat, o kom mluví. Stejně tak v Číně je velice populární Kundera. Jedna má studentka, má krásná, má milovaná, si říkala Sabina, podle postavy z Nesnesitelné lehkosti bytí. Tak. A zmiňoval jsem kdysi dávno v díle o Jakubu Demlovi, že Jakub Deml prohlásil, že celé jeho dílo, že on celou dobu píše jenom jednu jedinou knihu, a to též platí i u Kundery. No. Takže pokud třeba jste maturanti a chcete si tu knížku vzít k maturitě, tak ono je jako lepší mít načteného toho Kunderu víc knih od něj, protože pak začnete chápat, že on vlastně pořád se snaží říct to též Kundera. Takže vlastně hlavní smysl Kunderovy činnosti mnoha leté, protože už je mu 90 let v tuhle chvíli, tak jeho hlavní vlastně náplň jeho práce je nějak definovat román nebo přijít na to, jaké jsou možnosti románu. A tohle zkoumá jak ve svých esejích, o kterých už jsem na Potítku mluvil, tak i ve svých románech. Ať už je to Prvotina žert nebo poslední česky vydaná kniha Nesmrtelnost. Tak. Ale zároveň celým jeho dílem se neustále vlastně se vrací a opakují ty stejné motivy. Ať už je to problém lidské komunikace, ať je to problém emigranta, života v emigraci, těch emigrantů, kteří se nedokážou s tou svojí zkušeností emigrantskou vyrovnat. Samozřejmě obrovské téma u Kundery je kýč. K tomu se potom ještě vrátíme na konci, protože zároveň Kundera je vlastně paradoxně kritizovaný za to, že píše kýčovitě, i když on bojuje proti kýči. Další velké téma, úvahy o vztahu mezi různými druhy umění, především mezi hudbou, mezi vážnou hudbou a literaturou. A mezi různými díly mimochodem migrují i postavy nebo motivy. Třeba vlastně Sabina z Nesnesitelné lehkosti bytí, že tak ona vlastně může sloužit jako předobraz jedné postavy z Nesmrtelnosti. Případně v Nesmrtelnosti i v Lehkosti bytí se objevuje motiv, že kdy ona jde po ulici a tam jsou ty postavy z Deštníky a ona se skrz ně nemůže prodrat a oni neustoupí. A tohle všechno se opakuje u Kundery a jako číst jednu knihu samou o sobě nedávám tu úplně plný obrázek o tom, jak je to dílo Kunderou koncipované. To je jenom takové varování. Tak. Co se týče děje, tak ten vezmu velice v rychlosti, protože děj tam vůbec není důležitý. A jako vysloveně tam ten děj není důležitý, to si pak taky povíme. No, takže odehrává se to v Československu a ve Švýcarsku na konci 60. let, na začátku 70. let. Nejdřív potkáváme postavy dvě, doktora Tomáše a Sabinu, to je umělkyně taková. A oni spolu mají vztah, který dneska nazýváme asi hádám přátelství s výhodami. Že jsou to kamarádi a spí spolu, ale ani jeden z nich nechce mít trvalý vztah. Jo, a ten Tomáš obecně je jako notorický sukničkář. On zásadně odděluje lásku a sex, říká, že to spolu nemá nic společného, ale potom se úplně šílenou shodou okolností seznámí s Terezou, s vesničankou, s barmankou, nebo ne, s vesničankou z malého města, holkou. A nakonec to skončí tak, že se dají dohromady a tak nějak zvláštně přežívají ona, ač je to taková trošku jako vážná žena, která hodně přemýšlí a čte klasickou literaturu, tak ona mu tak nějak toleruje ty jeho zálety. No ale pak přichází teda rok 68 a invaze sovětská a Sabina, Tomáš i Tereza odejdou společně do Curychu, kde teda Tomáš žije s Terezou a Sabina se tam seznámí s intelektuálem Francem a dají se spolu dohromady. No, Tereza s Tomášem se vrátí do Československa,
protože Tereza zkrátka není šťastná v té emigraci. A tak nějak se jim podaří zase začlenit do té normalizované společnosti 70. let a Tomáš zase získá práci lékaře, ale nakonec o ní přijde kvůli jednomu článku, v kterém kritizuje komunistickou stranu a skončí jenom jako umývač oken. A nakonec on s Terezou odcházejí žít na vesnici, kde zemřou tragicky při autonehodě. Tohle si se trošku spoiler, ale on to tam Kundera vlastně vykecá už taky v polovině té knížky. Takže tak. No a ta druhá linie, kde sledujeme Sabinu a France, tak Sabina, chudák volnomyšlenkářka, opět jako nedokáže zůstat na jednom místě a France opustí a uteče do Francie a pak myslím i do Ameriky. A France, on je to takový ten levicový idealista a intelektuál, tak se vydá protestovat do Asie a v Kambodži ho zabijou na shodou okolností při nějakém loupežném přepadení. Takže vidíte, že ze čtyř postav přežije jenom jedna jediná. A to tam samozřejmě má důležitou roli, to si všechno ještě povíme. Tak, a pro většinu čtenářů, hlavně zahraničních, ale hádám i českých, třeba jenom zkrátka maturanti, které literatura nezajímá, tak tuhle knížku můžete brát prostě jenom jako příběh o lásce a o politice, o velkých politických událostech. A tohle je důležité, jo? To nějak nemarginalizuju. To jsou důležité složky toho díla. Jak jsem říkal už v díle o esejích Kunderových, tak Kundera právě připomíná jako význam Honoré de Balzaca, že on zkrátka popisoval ty osudy běžných lidí na pozadí velkých dějinných událostí. To též vidíme tady. Jo, my vidíme zkrátka čtyři intelektuály v těch divokých 60. letech a jak zkrátka se lidi dostávají do pasti své doby, že jak jim ničí životy velké události, se kterými oni sami nemají nic společného a kdyby toho všeho nebylo, že by se to všechno mohlo vyvíjet jinak. No. Dále, co je dobré vědět o lehkosti bytí, se říká ne úplně přesně, že to je filozofický román. A to proto, že jak je Kunderovým zvykem, už opět od prvotiny románové Žert, tak on ty texty prokládá dlouhými nedějovými esejemi. Jo, v Žertu tam se zabýval především folklorem, hudbou lidovou a tradicemi. V lehkosti bytí tam hlavně Kunderu zajímají dva filozofové a jeden třetí tam je ještě na pozadí, k tomu se taky vrátíme. A sice antický filozof Parmenides, což byl filozof úplně jeden z nejstarších, ještě předsokratovský, a druhý filozof, kterého tam Kundera probírá, je Nietzsche. K Nietzschemu toho tolik neřeknu. Dělal jsem už o něm celý díl mimochodem, taky na potítku, ale on tam pracuje Kundera především s tou Nietzscheho ideou věčného návratu. Totiž velice zjednodušeně řečeno, že veškeré dějiny se opakují, že žijeme i my sami, že žijeme ty stejné životy pořád dokola. Tak jsem samozřejmě úplně zmasakroval Nietzscheho, ale jenom pro představu, o co asi tak zhruba se jedná. Jo, a s tímhle Kundera polemizuje v lehkosti bytí tou Tomášovou oblíbenou promluvou, že einmal ist keinmal, že jako jednou je, jako kdyby se to nestalo nikdy. Čímž by teda celý ten koncept Nietzscheho úplně se složil, že? Protože životy by neměly cenu. Protože my nemáme možnost jako zkoumat naše životy, jak by fungovaly, pokud bychom udělali nějaká jiná rozhodnutí. Ale tohle dneska mě tak zajímat nebude. Spíše zajímavé ten Parmenides z Eleje, se kterým pracuje taky Kundera v lehkosti bytí, a on tam polemizuje s tu jeho teorií protikladů. Že vždycky ke každému, ke jakékoliv jednotlivině vždycky máte nějaký protiklad. No a Kundera se to pokouší zkoumat do hloubky, tuhle věc. Opět známe to i z jiných jeho děl. V románu Nesmrtelnost, on tam neskoumá nesmrtelnost v protikladu ze smrtelností. On jenom zkoumá vlastně různé odstiny nesmrtelnosti. Ať už tu krátkodobou, nebo tu velkou, že tu ghettovskou. Jo, a to též dělá ještě intenzivněji v Nesnesitelné lehkosti bytí. Už samotný název je vlastně protimluv. Jo, proč je lehkost nesnesitelná. Jo. Ale zároveň úplně všude on neustále Kundera proti sobě staví nějaké zdánlivé protiklady a pak spíš ukazuje, že to není úplně pravda. Jo? Že nejhezčí případ je ten protiklad Sabiny a jejího přítele France, kdy oni úplně očividně, France symbolizuje věrnost, Sabina symbolizuje zradu. A zároveň France, přestože je věrný jak Sabině, tak těm svým idejím, tak pořád ještě on ale musel zradit svoji rodinu, že jo? Kterou opustil kvůli Sabině. Což znamená, že už ta jeho věrnost opět jako se nám trošku posouvá blíž k tomu středu. A stejně tak paradoxně
ale tohle není můj nápad, to jsem přečetl v knížce, tak nevím ve které. Tak stejně tak zároveň Sabina, ač symbolizuje zradu, tak ona paradoxně zůstává té své zradě věrná. Ona je vlastně nejstabilnější z těch všech čtyř postav. Protože ti ostatní tři se furt pokouší něco měnit, nějak jednat a k ničemu to nevede, zatímco Sabina zkrátka zrazuje a celý život i tak vlastně asi i vyhovuje. No. Stejně tak je zajímavý ten protiklad u Tomáše, který zásadně odmítá jakkoliv důvěřovat v osud nebo v poslání člověka, přestože on sám si uvědomuje, že to jeho osudové setkání s Terezou, že to byla jedna úplně šílená shoda náhod. A to tam je opět na schvál. Jo? Kundera tam zdůrazňuje, jak všechno ten den zkrátka fungovalo tak, že to zatáhlo Tomáše do té situace, ve které se setkal s Terezou. No. Takže tohle opět se vracíme ke Kunderovým esejím, kde on odkazuje na to Beethovenovské Es muss sein, jo, to se musí stát, ten nějaký fatalismus. Takže i tohle jsou takové protiklady, které ale Kundera stírá. Zajímavé, co se týče struktury té knížky, tak pokud jste to četli, tak víte, že to je celkem, nechci říct bordel, taková mozaika. Jo. Jak už jsem zmiňoval, skáče se v ději. Jo, prostě uprostřed knížky vám Kundera řekne, jo, a mimochodem na konci Tomáš s Terezou zemřou. A potom sledujeme celou tu jejich cestu ke smrti. A druhá věc je, jak už jsem opět zmiňoval, že to prokládá těmi esejistickými pasážemi, ale co je úplně nejzajímavější na tomhle románu, je ten koncept vypravěče. Že tady Kundera stvořil něco, co se vidí málo kdy. Že protože vypravěč nesne si téhle lehkosti bytí, ani jako nepředstírá, že nám podává nějaký skutečný příběh. Vypravěč, ač sice vypráví v R-formě, ale neustále k sobě odkazuje v ich-formě, takže tady opět tohle názvosloví je nám úplně k ničemu, R-forma nebo ich-forma. Vypravěč nám normálně říká otevřeně, že ten příběh, který vypráví, že se ho vymyslel a že Tomáš s Terezou a Franz se Sabinou nikdy neexistovali. Jo, on říká, cituji, postavy mého románu jsou moje vlastní možnosti, které se neuskutečnily. Proto je mám všechny stejně rád a všechny mě stejně děsí. Jo? Takže vypravěč tohohle románu vždycky v té esejistické části nadhodí nějakou filozofickou myšlenku a pak vezme ty své čtyři postavy, které si stvořil, a na nich tu svoji myšlenku testuje. Takže tady už se vůbec nehraje nějaká ta hra, kterou literatura hrála staletí, totiž že nám vypravěč jakoby předvádí nějaký pravdivý příběh. Tady prostě mezi romány Kunderovými a mezi jeho esejemi není moc velký rozdíl. Jediný rozdíl je v tom, že romány mají nějaký děj. A opět tohle dotáhl ještě daleko dál v Nesmrtelnosti, kde už zkrátka je postava jménem Milan Kundera, která mluví o tom, že píše román Nesmrtelnost. A to je nepřesné, to si dohledáte. Takže opět tady se děje totéž jako v esejích. Kundera jenom zkoumá možnosti románu a zkoumá, co ten románový žánr snese a co jeho prostřednictvím nám jako čtenářům může sdělit. Jo? A přestože ten vypravěč sám sobě dává úplně očividně tuhle moc, že on může dělat s tím příběhem, co chce, že má roli toho demiurga. Jo, demiurg znamená jako nějaký stvořitel světa, který nemá autoritu jako skutečný bůh, jako ten monoteistický bůh, ale který jenom tvoří světy. Jo? Takže on sám sobě dává tuhle autoritu, ale zároveň neustále tam dává taková příslovce jako možná. A co si v tu chvíli ta postava asi myslela, jo, že on nám tam zkrátka nechává zároveň otevřený prostor a nevysvětluje všechno a tím vlastně aktivně zve čtenáře k účasti na dotváření toho příběhu. Mimochodem Petr A. Bílek, literární kritik a historik, tak řekl, že vlastně na celém románu nesnesitelná lehkost bytí je jediná nesnesitelná věc, je ten vypravěč, který fakt s váma hraje takovou dost otravnou hru. Místy otravnou. Jo, a zároveň ten vypravěč třeba občas se úplně stáhne do pozice toho hlasu na pozadí, toho R-formového vševědoucího vypravěče, ale pak začne mluvit o sobě, začne mluvit o svých vzpomínkách z dětství a tak podobně. Jo, takže ten vypravěč zkrátka, nevím přesně ani, do jakého bych ho zařadil roviny vyprávěcí. Samozřejmě to není Milan Kundera, je to pořád ještě jenom vypravěč příběhu, a zároveň stojí i nad těmi postavami. A opět tohle byste si asi potřebovali tu knížku přečíst, abyste plně pochopili, o čem teďka mluvím. Tak. A tohle, myslím, jsou takové ty základní věci, které stačí k maturitě. No, to zabralo nám to nějakých 13 minut, ale tak jsem se chtěl ještě podívat opět na tu bonusovou část pro diváky stále tohohle kanálu, protože jsem samozřejmě už mluvil dlouho o Martinu Heideggerovi,
A když jsem si připravoval tenhle díl, tak jsem si procházel knížky a našel jsem studii od Tomáše Kubíčka. To je profesor bývalý, teďka pracuje jako ředitel knihovny v Brně. A on se Kunderovi věnuje dlouhodobě, napsal o něm několik knih a napsal právě i několik studií, kde Nesnesitelnou lehkost bytí vykládá skrze Martina Heideggera, což jsem si říkal, že by mohlo být zajímavé pro nás. A takže teďka cokoliv řeknu, tak odkazuju na Tomáše Kubíčka. A jo, Heidegger, jak už jsme si říkali, tak podle něj jednak jsme zapomněli na bytí. Zapomněli jsme řešit tu základní ontologickou otázku lidské existence. Samozřejmě tady už Kundera názvem té knížky naznačuje, že se mu jedná o bytí. Ale, co ještě důležitější, podle Heideggera je základní lidský pocit je úzkost. Jo, a opět, jak pracuje Kundera s úzkostí. Samozřejmě i u Heideggera, i jindy obecně úzkost úplně jako první konotace úzkosti je úzkost ze smrti. Jo. Ten angst existenciální. A když si všimnete, jak to prochází postupně Kunderovým dílem, tak jako vztah k smrti se celkem mění. V prvním románu Kunderově, v Žertu, tam je vlastně smrt zesměšněná. Protože na konci Žertu, tam Helena se jmenuje ta postava, že ona spoliká prášky na spaní, chce spáchat sebevraždu, ale pak zjistí, že to bylo projímadlo. Takže ten její pokus o sebevraždu končí tou šíleně trapnou scénou, kdy ona vlastně se staženými kalhotami běží do kadibutky. No, takže v Žertu ještě se smrti vysmívá Kundera. V Nesnesitelné lehkosti bytí, tam už se nám z toho stává zásadní téma. Jak jsem řekl, 3/4 postav umřou na konci té knížky. No a Nesmrtelnost už je vyloženě, že je kniha o smrti. A Martin Heidegger, on opět asi si pamatujete, že pro něj tu východisko z úzkosti lidské spočívá v nějakém činu, v akci, jo, v nějaké té cestě za nějakou tou autenticitou. No a tady s tím podle Kubíčka právě Kundera opět polemizuje a opět Kundera se k Heideggerovi hlásí otevřeně. Jo. A kdy on vlastně říká, že v případě lehkosti bytí už ta samotná to gesto toho činu nebo akce se obrací proti těm postavám. Dobře, všimněte si, kdykoliv oni udělají nějaký aktivní čin, nějaké gesto, tak se to obrátí proti ním. Emigrace skončí vlastně neštěstím pro ně, pro Tomáše a pro Terezu. Pro Sabinu všechno končí tím, že jenom utíká dál a žije ten svůj nešťastný asi život. Franz se odhodlá konečně jít bojovat za ty své ideály, opět končí to jeho smrtí. A zajímavé je, že Tereza s Tomášem si nakonec tohle uvědomí. Oni rezignují na jakékoliv akce, že? A odchází na venkov a tam konečně jim začíná ten idylický život. Jenže idyla samozřejmě symbolizuje do velké míry kýč. No, protože ten jejich život se stane kýčovitým. Už se v něm nic neděje a jenom si tak hezky žijí na té hezké vesničce. A samozřejmě opět, pokud znáte Kunderovo dílo, tak víte, že kýč je pro Kunderu úplně největší zločin. Takže samozřejmě za život v kýči Kundera, Tomáše a Terezu trestá smrtí. A nejenom je, ale i jejich psa zabije, že jo, Karenina, který vlastně je spojil oba dva, Tomáše i Terezu. Že přesto, že ten jejich vztah byl tak komplikovaný, tak díky psu Kareninovi, oni nakonec spolu tak nějak dokázali šťastně žít. A tady už nebudu mluvit za Tomáše Kubíčka, jenom k tomu chci něco dodat. Totiž, že vlastně Slavoj Žižek, filozof, který už jsem tak několikrát zmiňoval, tak on s touhle Heideggerovou ideou polemizuje. A on, ten jeho nápad, že jako akce lidská, že to může být nějaká cesta k autenticitě a jako vykoupení z té úzkosti. Tak on právě, Žižek, si z toho dělá spíš jako legraci. A on v knize Nepolapitelný subjekt, tak tam Slavoj Žižek uvádí takovou tu anekdotu, že Heidegger, jak žil na té vesnici a hrozně si vážil, že těch sedláků, co tam žili, a zajímal jejich názor, tak jednou se teda toho sedláka zeptal, jo, říkal Heidegger, že mu nabídli, že má jít na nějakou konferenci do nějakého velkého města a teď se toho sedláka ptal, jestli teda tam má jet, nebo jestli se na to má vykašlat a zůstat na vesnici. A ten sedlák jenom pokýval hlavou, protože nejspíš ani nechápal, na co se ho Heidegger ptá. A právě pro Heideggera tady to sedlákovou pokýnání hlavou právě představovalo ten autentický čin, jo, to velké gesto. A právě Žižek se mu vysmívá, že vlastně ten sedlák vůbec nepochopil, na co se ho ptá Heidegger, že to vůbec nebylo nějaké velké gesto od něj. Jo, a v tomhle ohledu, podle mě, budu nesouhlasit s Tomášem Kubíčkem, přestože to je můj bývalý učitel a užili jsme si spolu hodně zábavy, ale podle mě vlastně vyznění Nesnesitelné lehkosti bytí
Samozřejmě je tam hodně z Heideggera, ale daleko bližší je to podle mě tomu trošku pesimistickému cynismu Slavoje Žižka. Že? A k té jeho oblíbené hlášce, že když vidíte světlo na konci tunelu, tak je to vlak, který se na vás řítí z protisměru. A poslední věc, kterou chci zmínit, je, že tohle dílo sice přijali velice nadšeně v zahraničí, ale česká samizdatová kritika, samozřejmě oficiálně to vyjít nemohlo, ale i samizdat český, jako na Kunderu nebyl z Kunderu úplně nadšený kvůli tomuhle dílu. Jednak to mohlo být, protože on tam vlastně kritizuje český disent částečně. Že toho Tomáše oni se snaží zverbovat, ale on to odmítne v té knižce. Za druhé, samozřejmě ho kritizovali kvůli tomu, že on vlastně utekl do emigrace a potom psal o životě těch lidí tady za normalizace a oni mu vyčítali, že zkrátka nemá tu autentickou životní zkušenost člověka, který si v tom prožil, že on si žije v pohodě ve Francii, ale oni musí trpět v té diktatuře. No a pak tam byla ještě jedna scéna, která byla hodně diskutovaná, totiž scéna, kde opět mluví vypravěč v té ich formě a říká, že si listoval knížkou a našel tam obrázek Hitlera a že to v něm vyvolalo vzpomínky na dětství, takové ty příjemné vzpomínky. A tohle nevím, jestli úmysl, ale očividně to připomíná tu scénu z Hledání ztraceného času, že? Kdy ten protagonista si namočí ten koláč do čaje a rozehraje se mu v hlavě celá ta vzpomínka na dětství. A to též udělá Kundera, ovšem, že místo koláčku v čaji je to obrázek Adolfa Hitlera, že? Což taky ve své době asi, no a možná i dneska to působilo jako provokace. No ale někteří kritici, ty vyloženě Milana Kunderu jako nesnáší bytostně. Tady asi nejvíc se nabízí jméno Růženy Grebeníčkové. To už zemřela vynikající literární vědkyně. To byla taková nemezis Kunderova. No, ona ta třeba mimo jiné napsala, že si myslí, že celé Kunderovo dílo, že má takovou teorii, že to je všechno jenom legrace. Že přece jako lidi nemůžou být tak tupí, aby se jim to vážně líbilo, takovéhle nesmysly. Grebeníčková ho kritizovala už kvůli tomu, co jsem zmiňoval, totiž, že Kundera kritizuje kýč, ale jeho romány jsou v zásadě kýčovité, při nejmenším z jejich zápletky. Jo? A Grebeníčková říkala, že Kundera, ať už je to žert, ať už je to, já nevím, kniha smíchu a zapomnění, cokoliv, Valčík na rozloučenu, takže on vlastně jenom bere nějaké žurnalistické jednoduché pravdy, nějaké prostě axiomy nebo truismy, o kterých všichni vědí, že jsou pravdivé, ale obaluje je literaturou a dává jim nálepku toho světoznámého spisovatele Kundery. Novináři si potom berou zpátky už opět opatřené nálepkou toho světoznámého spisovatele a tímhle se jenom opakuje věčný kruh, kdy Kundera kritizuje kýč, ale sám přisouvá jenom banality a kýč do veřejného prostoru. Takže já s tímhle nesouhlasím. Podle mě Kunderovy romány jsou jako zajímavé, ale jenom jsem to chtěl zmínit. Tak to je, myslím, všechno, co jsem chtěl dneska říct. Samozřejmě Nesnesitelná lehkost bytí by byl materiál na hodiny povídání. Zase můžu vzít nějakého učitele z Olomouce a můžeme udělat podcast. Myslím, že by to bylo zajímavé. Případně, kdyby se na mě udělal čas profesor Kubíček, tak by to byl hodně výživný podcast. My jsme spolu vždycky měli takový velice zajímavý vztah. Vždycky na konferenci třeba řekl, Davide, ten váš příspěvek byl výborný, ale problém je, že to vůbec k ničemu není. Ale nevadí. A takže tohle byl Kundera. A jak už jsem zmiňoval minule, rozjeli jsme teďka hlasování. Nepište, prosím vás, co chcete za knížky pod videa, ale pište to do naší skupiny na Facebooku. Jo, když to píšete pod ta videa, tak potom se v tom nedá orientovat. Zatímco na tom Facebooku máme jeden příspěvek, kde můžete lajkovat a když zkrátka bude hodně lajků udílat, tak ho možná uděláme. Zároveň vždycky dáváme na Patreon nabídku 3 videí a které video zvítězí, tak to potom taky bude mít vždycky přednost. Tuším, že teďka se nám tam objevil Machiavelliho Vladař, což jsem ještě nečetl nikdy, takže si to budu muset načíst, ale tak aspoň si dozvím něco nového. Tak. Takže tohle myslím všechno. K organizačním záležitostem příště se podíváme na Slezské písně od Petra Bezruče. To bude takový evergreen maturanský. A to je všechno. Takže jestli se vám dolíbilo, dejte like, dejte odběr, sbílejte, komentujte, pište recepty, ale nepište, které chcete knížky, ty pište na Facebook.